Dobrý den, po dlouhé době vás zdravíme z farmy Chmel od Vojty Švarce. A jinak jsem viděl, že máš jednu z nejvyšších sledovaností, jsi sledovaná osoba. A stojíme tady teďko v odrůdě Fakír. Jak vidíte, kořenová soustava zcela vyhovující, jak je na farmě zvykem. Vždycky základem všeho jsou krásné kořeny u tebe. A v podstatě letos je vidět, že jsi nezaváhal, je to nádherně zakrácený. Loni ti malinko lehnul, veď? Loni malinko víc, malinko no, zrovna víc. Fakír ležel loni kompletně. Jako deska, no. Jako deska. A kolik jsi sem dal letos čeho? Tak musíš krácení. Krácení, krácení no. Tady bylo na třikrát, to znamená, jsou tady C-čko kolem litru. Odnožování šlo tady modus na konci odnožování, na začátku sloupování. A pak je tady toho modusu kolik bylo? Toho modusu sem šlo nějakých 0,2. 0,2 a potom etefon. Potom litr cero. Ne? Jo, jasně. Takže jako je vidět, že i ty horní, že i ty horní mody, že to není opravdu nějak zvlášť jako přetažený. Je vidět, že jak je u tebe zvykem, je to velice dobře živené, skoro jako já. Nebudem rozebírat dusík. Tak ten dusík jako není jediný, že jo? Tam samozřejmě. Ještě spousta listových výživ, které provádíme několikrát ročně a těch kytek se pere bor, teďko na jaře skoro s každým postřikem. Takže ty vlastně, to není jenom o tom dusíku. Ty vlastně i na podzim, že jo? Tam na, podzim tam dávám měď, na podzim dávám mangán, dávám komplex z těch živin, co je potřeba. A fosfor drastlík bor si vlastně do těch mým mrazozdolných, že jo? Tak, přes list, protože ano. Suchý oblasti je to kolikrát jediná možnost, jak to zásobit ty kytky. No, jinak přestože, jak jsi tady měl vodu teda teďko, jak je tady pršelo? Nepršelo, no. Já dneska to jsme měli 5 mm ráno, minulý týden jsme měli taky 5 mm. A to je v květnu určitě všechno. No. Duben si teď pozdraví moc nepamatuju, ale trpíme suchem a řekl bych, že hodně velkým, větším než loni určitě. Jo, a co je tady zajímavý, když člověk srovnává, tak začali jsme letos dřív. Začali jsme zhruba o týden dřív než loni. Někdy tak v půlce dubna jsme se srovnali. Teď jsme zhruba o 10 dní později s vývojem rostlin, než byl loňský rok. Myslíš jařiny teď? Jařiny. No i o zimy. O zimy v podstatě... Taky byly včas zimy. Včas zimy, ale hlavně se podepsalo dost to březnová zima. Jako kolísaly teploty. No, tady spíš byly nízké teploty a sucho, takže to vůbec nic nedělalo. Jasně. Nerostlo to, pak to teda začalo růst dost překotně, ale ten začátek byl, říkám jo, první aplikace jsme začínali zhruba o ten týden dřív než loni, pak jsme se v tom dubnu jsme se srovnali a teď už jsme o 10 dní později s vývojovýma fázema než loni. Hele, malá komerční vložka, ty pšenice máš tak krásný, protože používáš energeny, že? Tak tady jsou energeny už od podzimu, že jo? Na podzim se šlo fulureum. Jo, a to znamená močovina s fulhumem. Močovina s fulhumem a na jaře je tady... Letos jsem teda nějaký zásahy nedělal, takže tady není ani aplikál, ani aktivátor. Prostě si to naředil tím suchem pracoval úplně dostatečně. Pracoval si s kořenama a zadržení vody v rostlině. Tak, tady 3Dčko a na začátku na jaře byl někdy ten fulhum. A ty to 3Dčko dáváš s močovinou přes les, že jo? Močovinou přes les do každého postříku. Je to vidět, jako jo, protože máme i na Slovensku farmy, který, když přes to období sucha, každých 10 dnů jedna farma na 800 hektarů chodila 10% močoviny a 2 dl 3 dl smáčedla a mají úplně normální porosty a měsíc tam nepršel. No. Jo, takže jako docela mi to udělalo radost. Příští týden tam budu, takže něco natočím. Pozdravuju Juru Martoši o Železociach. Máš tu 10 řad v klasu? Jako máš tu optimální hustotu někde 700 stébel na metr a 10 řad v klasu, já si myslím, že máš tady i nějaký redukce, ale malý, jako jedna, dvě řady, ono to asi, když bylo sucho, a tak přece jenom všechno přes listy nenacpeš.
Ale jako letos těch redukcí není tolik. Ne, zvyklý, není to tragédie. Měl dvě až tři řady zredukovaný. Jo. Ne, je vidět, že jsi to takže poctivě živil přes list a líbí se mi i zdravotní stav. Jediný... Na ten spodek. Jediný ten spodek, jako, ale ty jsi tam přitom dával, jako, měl jsi to překrytý dobře, ne? Měl, ale mým damem, sliče dovolu, udělá tam asi dobrý živný prostředí. Já bych řekl, že je to záležitost intenzivních porostů, protože to mám skoro každý rok. Jo. Ale zase to nemá nějak extrémní vliv většinou na výnos. Takže... No, zatím se to zakusuje jenom takhle do okolí. Uvnitř, v živém to moc není, takže budeme se modlit, aby ti ty dráhy zůstaly průchodný pro plnění zrna. A jako, ještě sem plánuješ nějaký fungicid, nebo už to je? Ještě plánuju do klasu. Do klasu, jasně. Větno. No, to je asi v podstatě všechno, co k tomu lze říct. Myslím si, jak moje prababička říkala, kdyby to měl zajíc, tak by s tím utíkal. Jako, měl by z toho velkou radost. Takže to je všechno. Budem vás zdravit za chvilku z další plodiny. Pokračujeme v odrůdě Rebel. Je to odrůda s vysoce produktivním klasem. Když se na něj podíváte, tak opravdu ten klas je krásný. Máme tady v průměru 11 řad v klasu, a to ještě některý tady nevylezli, schovávají se. To by se teda asi tady povedlo malinko ho připálit damem. Jako lehce. Lehounce. Ale zase jsou ale... to převážně spodní listy, víc jo, jasně, minimum je to pod praporcáků, to... skoro žádný praporcák. Jo, jasně. A... Nebude tak dramatický. Jinak výživa a fungicidní ošetření je tady stejný jak u toho fakíra. Tady to vypadá v té prostřední části nebo té spodní třetině, že malinko ten fakír byl asi zdravější. Jestli to taky není tím, že to bylo trošku víc vepředu, takže se to nechytlo v ten pravý čas, protože samozřejmě kvůli tadyhle 6-metrovému pruhu jsme to zvlášť nestříkali, takže se to stříkalo dohromady. Jo, takže v podstatě už se tam dřív něco rozjelo. Já si myslím, že jo, protože je to přesně, že to je v tom středním patru, že to není záležitost. Když to bude samostatný pole a bude větší, že... Když se bude člověk moct řídit touhle plodinou a jinak se načasují ty fungicidní zásahy, tak by to mohlo být dobrý. Ale já bych řekl, že to je způsobený tím, že jsem šli v nevhodný termíny díky tomu, že je to... Vlastně teď už, no, je to vidět, ten fakt je prostě v jiný fázi úplně, no. Jo. No a jestli můžou, tak takhle vypadá odrůda, která má gen proti chorobám padstébel. Dole je prostě čisto. Úplně čisto, žádný problém. Takže je to odrůda s velkým potenciálem. Řekl bych, že zdravotní stav bude asi průměrný. Uvidíme, jak se to bude ještě vyvíjet v dalších letech, ale s velkým výnosovým potenciálem, zvlášť pro farmy, které dělají intenzitu jako ty. Akorát ještě určitě nás bude zajímat stabilita HTSky, aby to nebylo jako takový ty odrůdy, co mají tu plastickou HTSku a stane se problém a ten klas je poloviční. Ale by to bylo jako je třeba Golem, který má stabilní HTS kolem 45 a v podstatě pak už to moc nelítá, jo? Že si umí, takže uvidíme. No. Uvidíme, nevím jestli na tomhle malém pokusu, ale... No ne, tak jako už je na poli, všude možně, takže si myslím, že uvidíme by se mělo ukázat. Zkušeností kolegů. Přesně, tak to je zatím všechno. Další odrůda, ve které stojíme, je odrůda Grizzly. A myslím si, že zatím z těch odrůd v průměru úplně nejlepší zdravotní stav, je krásný, nádherný kořeny. Je to odrůda, která je hvězda do sucha. Sem prostě do sucha patří. Vím, že v loňském roce v Branišovicích na 70 mm srážek na jaře, že udělala nejvyšší výnos, vyhrála tam v tom sortimentu, v tom totálním suchu a ještě měla produktivní klas, druhý byl tuším je Golem, třetí baletka. A i teď, letos, má nějakých 9-10 řad tady
a je to kompaktní, pěkná, tvrdá kytka a hlavně je to čistokrevný C-čko, vysokoškorobnatý, takových moc není, třeba ještě Vanessa Ocelgenu, který opravdu je možný používat na krmení. Ne nějaký C-čko, který tam spadlo z A-ček a pak to dáte krávám a zalepí jim to žaludky a udělá jim to acidózy. A jako A-čko se to nedá pěstovat, protože když do toho zaprší, tak v podstatě, nebo když se tomu zhorší malinko pěstitelské podmínky, tak je to hned C-čko, který zase krmit nemůžete. Takový kolotoč, ty odrůdy by neměly být ani šlechtěný. Tohle to je opravdu mezi C-čkama hvězda, stejně jako Vanessa nebo Ocelgenu, abych ji nekřivdil, ale Grizzly je opravdu specialista do sucha, takže krmiváři, který jste v suchých oblastech, tohle je opravdu kytka, která sucho umí tam výborně vycházet. A tady zase má to asi tvoje obvyklé skromné podmínky. Má, tady se k tomu chovám stejně jako ostatním všem zbytkům, protože tady vyloženě jenom malej pokus a jo, neděláme jinou. Jasný, nejpůsob. Takže uvidíme. Ty myslíš, že budeš i schopen ho výnosově jako vyhodnotit? Nevím, jestli úplně přesně, ale doufám, že jo. Jo, dobře. Doufám, že nějakým stylem jo. No, každopádně nebudeš sekat lištou kombajnu křížem přes odrůdu. Ne, akorát mi to vychází na šířku lišty, takže... Jasně, dobře. No, tak to je všechno. Dobrý den, pokračujeme na farmě Chmel, zase já s Vojtou a jsme tady v Hrachu. Ty v podstatě v Hrachu používáš asi pravidelně fulhum náš, tady za náma je vidět porost a nemusíme to nějak asi rozebírat, máme i historické fotky, kde stojí naše pokusnice Lenka, kde má kontrolu takhle... minimálně 20 čísel rozdílu. Bylo 20 čísel rozdílu a tady u tebe v suchu. Ale my jsme se tady zastavili z jednoho důvodu. Já si pamatuju, před 3 rokama to bylo. Zhruba tak. No, to byl tady mák a nahoře byl hrách, to bylo obráceně, dneska je mák tady vejš. A že jsi tu měl čistou souvrať. Tadyhle je to tady souvrať, byl... která obsluhuje v podstatě celý 74 hektarový pole. Ještě je z kopce, takže je vždycky totální tankodrom, beton, nic tady neroste. A my jsme udělali takovou malou změnu, podrli jsme ji na nějakých zhruba 60 čísel. Je tady ta změna docela znát, protože v dnešní době ta souvrať je, když se podíváte, jenom lehce řidší než ten hlavní porost. To ještě k tomu stojíme tadyhle nahoře v rohu, kde se točilo hodně náře. A víceméně my jsme to loni dělali skoro na všech polích a ukázalo se nám, že letos nemáme problém, že bychom měli utužený souvratě. A samozřejmě na těch plínech, kterých jsme to neudělali, tak tam to stále trvá, takže to není anomálie roku, ale je to tím podrytím, který má zvlášť na těch hodně utužených částech pozemků hodně velký význam. Ale je nutný říct, že musíš mít ten půdní profil. Musí být co podrejt, no. Ano, musí být co podrejt, že na Vysočině, když mají půdní profil 15 cm, takže 60 nedají. Ano, mám tady taky pole, kde mi ten podrejvák vyleze a je v té zemi opravdu těch 10-15 čísel, už se prostě nedostane. Já to vím, že tu máš krásnou půdu, ale různého profilu a někde tak. Jenom taky 12 čísel. Tak, takže tam to nemá ani význam, tam takový místa ani nepodrejváme. Tam jsem měl předloni panony, myslím, že jo. Jo, tam... Jo? Ta to tam dala vlastně a předtím hořtice a ta bylo jediný za celou historii, co se známe, že nebyla hezká. Ta byla opravdu hnusná a docela dost jsem na ní prodělal, takže... Takže uděláš radost agronomu, že je jako na intenzivní farmě se dá občas něco... Intenzivně prodělat. Intenzivně prodělat, podělat a tak dále. Takže zhruba tak o třetinu tady na té souvrati je ten hrách, bych řekl, horší. Než plným polem. Ale většinou to bylo tak o 3/4. Nebo ne, tady to bylo čistý. Nebo tady to bylo místa, skoro čistý. Tady to bylo čistý, tady v podstatě nebylo skoro nic. No, dá se to tak říct. Takže má to význam, protože když se zruší ta deska, samozřejmě, tak vlastně se vám spojí spodní a horní voda. To znamená, kapilarita vám jde nahoru, takže začne vám ta spodní voda pracovat, když přijde sucho. Když naprší, nestojí tam louže, když je sucho, rychle to na tou deskou neuschne. Je to nezablacení. A navíc ten podrývák asi musí být pořádný. Nějaký takový ty cvrnkátka, to asi nemá smysl. Tohle je pevný podrývák, samozřejmě je jištěný pružinově, ale to jištění je nastavený na hodně velkou sílu. Je
Je to v podstatě podrejva, který má naprosto rovný břity směrem dolů, nevytahuje spodinu nahoru, jo. Jenom to dole míchá a vlastně rozřízne tu desku akorát. Takže... A taky musíš mít něco, čím to utáhneš. To je docela problém, no. Máme nějakých 350 koní traktor a to už je na hraně, ale... no, má ten podrejvák má 4,5 metru a přímě to nedává. Třeba tady to jsme museli jezdit z kopce dolů, takže jo. Chtělo by to tak 450 a víc koní určitě. Jasně, rozumím. Na ty 4,5 metru, anebo 3 metrový podrejvák. To... Jasně, dobrý. Takže česky řečeno Fertig, zdravíme všude. Můžu se zvednout. Dobrý den, právě tady stojíme na rozhraní dvou odrůd. Jedna je šerpa, to je to, co držím v ruce, a co tady dobejvá Vojta, tak je 104, a my tamhle popojdeme dál na pole, na cestu, aby na ty rostlinky bylo trošku vidět. Takže pokračujeme v řepce, je tady vidět, pokud to takhle zvednu, je vidět na kořeny, že je tady malinko půdní deska, takže ty kořeny nejdou nějak zvlášť hluboce dolů. Ale i přesto se tady dá udělat poměrně taková alespoň průměrná rostlina, že jo? Tak. Tady to je 104 a tady to je šerpa. A teď mi prosím tě řekni, co jsi s tím na podzim a na jaře dělal. Takže na podzim jsem šlo krácení i do těch podotrpastičích odrůd, krátili jsme karambou v kombinaci s C-čkem a samozřejmě jsem šlo, jak jsme říkali už při tom minulém vstupu, kolem 3 litrů boru, tuším. 3 litry boru, a bylo to málo, že jo? Měli jsme tam trošičku deficit místy. Ano. Tak byl to taky velký nárůst hmoty, to s tím souvisí. A ona se ti sem taky pravidelně vrací, ta řepka, taky důležitý moment, že jo? Protože setá byla 14.8., takže měla při teplém podzimu docela dost času udělat hmotu. A nic jiného oni nezjistím teďkon. A z našich věcí tady na podzim bylo asi fůreum. Na podzim tady bylo fůreum, přesně tak. A na jaře jsme to vzali tak, že krátili už se jenom tyhle ty vyšší hybridy, jako je šerpa nebo exquisite, co tady mám. Trpaslíky jsme nekrátili na jaře už. Na jaře tady samozřejmě šlo hodně boru, zase kolem těch 3 až 4 litrů. V podstatě s každým postřiku. Letos jsem šlo ten Energen Stimul a šel jsem z těch zajímavějších, na jaře jsme teda krátili tebukonazolem, na jaře už jsme nedávali samostatný krátidla. A dusík tady byl asi hodně brzo. Dusík tady byl hodně brzo. A veškerý. No, dusík tady byl na dvakrát, v podstatě první takzvaně regenerační, co jsme házeli pevnou formu, házeli jsme sulfan. Ten jsme dávali, jak nás to sem pustilo, letos bychom klidně mohli 1. ledna, ale když prostě jsme tak nějak uznali, že už jaro začalo. A v podstatě další dávka dusíku byla v damu, ta následovala asi 14 dní po té první dávce. A to byla tak půlka března, ne? Bylo to tak. Bylo to předtím, než jsme tady byli posledně, když jsme tady byli, někdy právě v té půlce toho března. Kolem 15. 20. března jsme tady byli a to si říkal, že už tam veškerý dusíky máš. Taky jsem to komentoval. Přesně, a to znamená, z našich věcí tady na jaře nemělo smysl s kořenem ani sdělat, ty byly z podzimu hezký, takže jsem dával akorát stimul pro zlepšení práce s dusíkem zadržený vody v rostlině, že jo. Přesně tak. Jo, nějaký 3Dčko jsem šlo taky. 3Dčko jsem šlo zase skoro s každou aplikací, takže... Takže jsi se staral o tu vodu a o práci s dusíkem průběžně. A plus jsem s každou aplikací šla močovina přes list, jako rozpuštěná. A ještě teda hořká sůl a takovýhle ostatní živiny. Super, super. Takže já ti budu přát, ať v letošním roce dostíneš rok minulý. No, doufejme. Ta řepka jako jediná z těch plodinách to vypadá docela reálně. Jo, tak... asi jo, mohla by. A ty jsi byl loni v řepkách na kolika? Kolem 5 tun. 5 tun. Někde i trošku víc a někde zase míň, takže... Ale to je u tebe jako hodně, ty jsi s řepkama bejval níž. Já jsem s řepkama měl problém přelít 4 tuny. Ano, vůbec, já vím, že ty jsi tady měl velice mizerný výnos. Já jsem se vždycky dostával k pozdě hrozně k setí. To byl zásadní problém, že jsme seli zářivý výsevky nebo pozdně srpnový a
To je špatně prostě. To prostě když je suchá oblast, musí se to včas dostat do země, udělat celá. My tady vždycky tu první půlku září máme suchou. Ale ta 104 ta ti trošku uvolňuje ruce, ne? Když to teoreticky ani na podzim by se teoreticky nemusela krátit, jenom s fungicidem a to je širší okno, že jo? A takže by se ona by se vlastně dala vysejvat nějakýho, já nevím, 2. srpna a potom v podstatě klidně nechat narůstat, že ona nepřeroste ani na podzim. Nemám tu zkušenost, nikdy jsem neměl tu odvahu, že bych ji nechal úplně bejt. Ne, běžně na farmách, nekrátí se ani na podzim, na mnoha farmách a jako nepřerůstá. No, ale zase je fakt, že teda má spoustu výhod. Uvidíme, jakhle v porovnání to vypadá, že ten výnos by mohl být o něco menší než na té šerpě. Zatím ale každý rok, když jsem ji porovnával s klasickýma hybridama, tak byla stejná nebo lepší. A teda teď myslím spíš D03, protože se 104 většinou trošku válčím, to bývá u mě většinou tak o 10% horší než D03, nevím proč. Ale je to tak už 3 roky, takže... Uvidíme. Uvidíme. A hlavně... Je to možná tím, že ji krátíš na podzim. Já to tu D03 taky, že? Asi no, ale ta 104 je tvrdší. To no. ona je víc kompaktní. Je kompaktnější, to je pravda, no. Ale co je teda hrozná výhoda, že se to daleko líp ošetřuje, jako jak během celé vegetace. Když, jako, samozřejmě na jaře to je stejný u všech, ale jakmile to začne růst, tak tadyhle postříkovač to neudělá žádný škody ani teď, ani potom, až se to bude lepit, ani až se to bude desikovat. Takže když pak jezdíme v těch 2metrových řepkách, tak je to výrobna slámy. No. Dobře.